Já mám ty piraty v Andejsku. Láňa má kytku. A možná byste si to mohli s Matějem prohodit. Wir kennen uns aus Brandis. Aber Novak muss ja auch hier sein. No, já nevím, kdy přijde Nerván. Je na cestě. Aha, jo, ty komano. Ale to je celky průvod. A ten má podobně jako na. Je hezký, že se na to je podívá a řekne, já ho znám, byl no. Jsem. Odložil jsem dešní, doufám, že to nepotřeboval. Modely. Městská domobrana Vína Neustadt. Říkala, že to nejstarší domobrana tedy v Rakousku. A že bojovali proti Turkům, bránili svou... Bránili Vídeň, jo? Nebo... Ne, ten Vína Neustadt. Jo, a ten je kde? To u Vídně. U Vídně. No, a proti Maďarům... A to, to je vlastně nový město, že jo, Vídně? Nový město, ano, Vína Neustadt. Officier ging auf der anderen Seite, und dann war da. Nosenjahr braucht man. Ja. Wenn ich angefangen habe.
Postulanten und bitte fix ich ein der Sitzgelegenheit. Postulanten, bitte möglichst weit vorne. Thank you.
Kameraden, wir sind sehr stolz, dass wir können jetzt zusammen mit kaiserlicher Hoheit